vyběhlo. Já chci především, funguje to teď takhle dobře, já tady slyším echo nějaký. Já chci především poděkovat, že jste mě sem pozvali. Děkuju vám všem, že jste přišli, děkuju těm, kdo to zorganizovali, děkuju zejména spektabilist panu děkanovi, který to vymyslel. A nechci, aby to znělo formálně, když takováhle poděkování vždycky mají sklon znít formálně. Já si velice vážím této univerzity, velice si vážím prima jako akademického hlavního města republiky, za kterého pokládám. A jsem rád, že mi na chvilku půjčíte iluzi, že k té komunitě patřím. Tak, napřed se seznámíme. Napřed vy. Kdo používá Facebook? Fajn, ruce dolů. Kdo používá Twitter? No. Kdo má vlastní blog? Kdo stahuje muziku z internetu? Kdo si někdy dokázal na internetu vydělat nějaký peníze? Tak, dobře, takže tady byla klávesnice, kdo mi dělal klávesnici? Tady je. Výborně. Takže, tohle je darování předem. K tomu se ještě vrátím vlastně. Napřed tady něco o mně, když to se představili, představím se já. Byl jsem uveden jako nezávislý konzultant, to je takové označení pro každého, kdo je nezaměstnaný a vystudoval vysokou školu. Já jsem ve skutečnosti muž v domácnosti, který si zkouší tu a tam přivydělat. Nebyl jsem tím ale vždycky. Podstatnou část své profesní dráhy jsem byl odborným novinářem. Dělal jsem dva časopisy, na které rád vzpomínám, a které jsme s kolegy vybudovali od začátku a posléze jsme je taky přivedli zase ke konci. Ale trvalo to 17 let, takže nějaký příběh to byl. Vedle toho jsem předtím byl programátorem, ještě předtím chemikem. A v současné době vedle toho muže v domácnosti a péče o dvě nezbedné děti tu a tam přednáším v Praze na Vysoké škole ekonomické. Všechno, co říkám, je dokumentováno na webu, na těchto adresách. O mě najdete vše ještě více, i to, co bych možná nechtěl. Na Vysoké škole ekonomické v Praze vyučuju předmět, který se jmenuje analýza trhu IT. Jelikož je to ekonomická škola, tak je to tam zaměřeno silně na hospodářské aspekty, obchodní aspekty, informatiky, to znamená nikoli technologie jako takové, ale to, jak s nimi funguje trh, obchod, nejrůznější obchodní triky a marketingové manipulace. Snažím se, aby tohleto mý studenti uměli prohlédnout a uměli bohužel taky sami vyrábět, protože buďme realisti, to je přesně to, co oni budou dělat. Tady chci zkusit něco jiného. Nechci vám předvádět výcud z kurzu, který vyučuji na jiné škole. Tady se chci pokusit trošku neseriózně, možná se zamyslet, nad některými otázkami, které do výuky při nejlepší vůli zařadit nemůžu, protože jim vlastně dostatečně nerozumím, neznám na ně odpovědi. Jsou to věci, o kterých přemýšlím, kterých se obávám možná občas, na kterých se možná těším. Je to volná jízda. Teze, kterou bych rád zkusil tady obhájit a doložit a ilustrovat, zní takto. Vlastně v tom titulu máte celou tu přednášku zhrnutou, takže pokud někomu jede vlak, tak tímhletím je to zhrnuto. Zapamatujte si to a můžete běžet. Stejně vás tady obdivuji hodně mnoho. Předvečer Filipo Jakubské noci a svátku práce. Denního víkendu především.
pochopitelně ta teze, že počítače nezměnili počítače a internet, když řeknu počítače, tak tím mám na mysli digitální technologie jako celek. Že počítače nezměnili ekonomiku, ale společnost, ta se dá hned po svém vyslovení roztrhat na kusy a vůbec nic z ní nezbyde a nebyl bych schopen proti takovému útoku ji hájit. Ten útok by se dal vést dvěma způsoby. Za prvé se dá říct, že není dobře prokazatelné, co počítače vlastně s ekonomikou udělali. To je pochopitelně chyba ekonomů, oni to nedovedou změřit. Ale tím pádem, že to nedovedou změřit, tak mohou tvrdit a tvrdí začasté cokoliv. V zásadě je potřeba na jejich obranu říci, že to mají těžké, protože to, co se tradičně používá jako měřítka, jestli nějaký faktor něco s hospodářstvím udělal, což je hrubý domácí produkt, což je produktivita práce a tak dále, to se zdá, že není u vlivu digitálních technologií úplně dobrá metrika. Že tady máme co dočinění spíš s nějakou změnou kvality, s posunem, s vytvářením nových činností, které do té doby neexistovaly a podobně. To je opravdu problém hodit do čísel a změřit. A tudíž ta teze o tom, že počítače nic neudělali s ekonomikou, je hodně sporná. Když se to ale měří těmi klasickými metrikami, tak je to pravda. Herbert Simon, nositel Nobelovy ceny za ekonomiku, prohlásil, že počítače jsou dneska všude, jenom ne ve statistikách produktivity práce. Což je fakt, nedá se to změřit jako nějaká podstatná změna oproti době, kdy se počítače nepoužívaly. Tolik tedy k tomu, že nezměnili ekonomiku. Druhý způsob, jak tu mou tezi napadnout, spočívá v tom, že co je to ekonomika, co je to společnost, kde končí jedno a začíná druhé, kudy tu dělicí čáru namalujete. Čili celá ta teze je poněkud demagogická a nechtěl bych ji hájit jinak, než jako jakousi přibližnou metaforu, kterou použiju proto, abych zhrnul několik dílčích bodů. Ty dílčí body, nímž se možná dostanu a možná nedostanu, to záleží taky na vás, kdykoliv mi skočte do řeči, jsou zhrnuty zde. Rozhodně řeknu pár slov o mobilní technologii, protože si myslím, že tam je ten vliv nejzřejmější a taky ho každý z nás nejlépe zná na vlastní kůži. A rád bych se podíval na copyright, když stahujeme tu muziku, na otázky bezpečnosti a soukromí. Jinak uvidíme. Abych jasně ukázal, co mám na mysli tím, že počítače a digitální technologie mění společnost, tak rovnou se napřu na jeden z těchto vlivů. Na něm vysvětlím, jak si to asi představuju, a pak se podíváme systematičtěji na ty ostatní. Osud mi v posledních dnech nahrál hezký příklad. Každý, kdo se pohybuje internetovým prostředím, nemohl v posledních dnech přehlédnout, i kdyby se o to sebevíce snažil, a mnozí se o to jistě snaží, protože si nechtějí kazit náladu, nemohl přehlédnout značnou vlnu publicity a diskusí okolo epidemie přicházející z Mexika. Ono se tomu má říkat mexická chřipka teďka, protože to označení prasečí chřipka poškozuje evropské chovatele vepřů a mohlo by jim to snížit odbyt masa, takže v Bruselu vydali závaznou směrnici a protože jsme na půdě státní instituce, tak bych se jim měl asi držet, abyste neměli problémy s dotacemi, pane Děchane. Existuje taková teorie, která popravdě řečeno nikdy nebyla moc přesvědčivá, ale teď se ukázala být jako naprosto nesmyslná. A ta teorie říká, že právě sociální sítě, jako je Facebook, Twitter, MySpace, cokoliv podobného, mají sílu a možnost duplovat klasická média a uvádět je jaksi na pravou míru, jako uváděl Saturním s dědečkem ty příběhy románové. Že taková ta všelidová masa, konfrontovaná s událostmi, dokáže překonat omezení toho klasického mediálního filtru
v součtu příspěvků jednotlivých mravenečků, a právě ty sociální sítě jsou dělány na to, aby ty příspěvky sečítaly, z toho vyjde přesnější obrázek reality, než je ten mediálně podávaný. Jak to vypadá v realitě, to je vidět na obrázku. V pravém sloupečku je vtip a nadsázka. V levém sloupečku jsou reálné křiky z Twitteru z posledních dní. Zajímavý na tom je, že ten levý sloupeček aspoň mně připadá šílenější než ten pravý. Čili ani fantazie karikaturisty nedovedla překonat to, co se v diskuzích odehrává. Tohle to je obecný jev a naprosto se to nemusí týkat jenom informací o šíření epidemie. Já jsem si proto z nedostatku lepšího termínu vybral název snižování stability světa. Míním tím asi tohleto, dokud nemáte dostatečně vysoký přísun informací, dokud jsou technickými omezeními informace automaticky filtrovány, množství jich, které se k vám dostane, není příliš velké, tak můžete mít zkreslený obrázek světa, ale ten obrázek je poměrně stabilní. Nemění se příliš rychle a nepřekmitá vás jednoho extrému do druhého. Dá se to popsat i v kybernetické terminologii, když zavedete do systému příliš mnoho vstupů, tak ho přehltíte a on se rozkmitá. Mikrofonní zpětná vazba třeba na tomhle principu funguje taková. Určitě bych ji tady dovedl vyvolat, kdybych našel vhodné místo, ale víme, co to je. A nebo si představte, že se vaše smysly neobyčejně zbystří a že vidíte mnohem více a v širším vlnovém spektru, takže více barev a s větší ostrostí a slyšíte zvuky, které jste neslyšeli dosud, protože vaše uši to neumožňovaly, a vnímáte dalšími smysly, které ani normální člověk nemá. A mozek máte pořád stejný na to, aby vám všechny tyhle ty vstupy zpracovával. Nebudete na tom líp, než jste teď, se svými omezenými smysly, budete na tom hůř, protože ty vstupy budou přehlceny a vy ztratíte orientaci, co je podstatné a co není. Přesně tohle to je efekt internetu, sociálních sítí, ale i dalších síťově působících informací. Vy jste knihovníci, tak já řeknu knihovnické přirovnání. Když máte 10 kvalitních knížek mezi stovkou pitomých, tak je to jiný problém, než když máte 1000 kvalitních knížek mezi 100 000 pitomých, přestože ten poměr je stejný. Ale v tom druhém případě najít ty kvalitní je neskonale větší práce, protože kapacita zpracování je pořád stejná. Čili s přibývajícím množstvím informace na tom nejsme lépe, nejsme na tom ani stejně, ale jsme na tom zpravidla hůř, pokud ta informace nemůže být nějakým účinným způsobem filtrovaná. Současný internet a současné digitální technologie filtraci velkého množství informací neumožňují na přijatelné úrovni. Čili to, že jsme informačně přehlceni, to neznamená to, co se pod tím obvykle myslí, že je toho moc a nestíháme to přečíst. Ale znamená to to, že ten informační obsah se nám z toho valnou měrou vytrácí. Dost často si to ani neuvědomujeme. Na podobném principu fungují v posledních letech třeba i finanční krize. Finanční krize je v zásadě taky, aspoň na začátku, špatné vyhodnocení nějaké informace, špatná zpráva s informacemi, rozkmitání systému. Dokud nebyly trhy počítačově propojeny a nepřenášely se mezi nimi informace rychlostí světla, tak tam bylo přirozené období zpoždění, které umožňovalo lidem na to nějak v klidu zareagovat, zvážit, jestli je to natolik závažná záležitost, zanést korekci, stlumit kmity toho systému. Jakmile to všechno běží digitálně, tak z těch, řekněme, 8 hodin časového rozdílu nebo 12 hodin posunu mezi Tokiem a Londýnem, dejme tomu, se stanou vteřiny. V těch vteřinách nestihne reagovat nikdo. Ten systém nabíde úplně nového, jiného chování, rozkmitá se.
Čili digitální technologie nám snižují stabilitu dynamických procesů ve světě se odehrávajících. A to může být za mnoha okolností hodně velký průšvih. Takže to byl jeden příklad. Teďka se vraťme maličko a podívejme se, jestli, přestože dovedeme snést působivé příklady, tak jestli ty digitální technologie jsou opravdu tak zásadně významné. Jestli je to spíš jenom kvantitativní posun, něco se vylepšilo, práce s informacemi, kancelářské zpracování dat, a nebo jestli to představuje zásadní zlom. Existují technologie v dějinách lidstva, které bez pochyby takový zásadní zlom představují. Nevím, jestli jsem si vzpomněl na všechny, napadá vás někoho něco dalšího, co tam chybí? Která z toho seznamu podle vás je absolutně nejdůležitější? Ta první. Ono je to těžký, všechny jsou důležitý. Je to věc názoru asi, taky trošku. A něco podmínilo zase něco jiného. Nicméně já, kdybych na tuhle otázku, kterou jsem si sám položil, měl odpovědět, tak bych se přiklonil k tomu zemědělství, protože to je věc, která změnila organizaci společnosti v tom smyslu, že vytvořila nadbytečné lidi, které je možné uvolnit přímo z procesu získávání potravy, čímž vznikly vládci, úředníci, šamani a různá jiná zajímavá sedranka. Z nichž část potom dokázala přemýšlet skoro na plný úvazek. Když honíte po savaně zajíce celý den, tak toho moc nenapřemýšlíte. Zajména, když ho nechytnete a potom celodenním pobíhání jdete spát hladový. Zatímco, když někde odpočíváte a čekáte, až vám toho zajíce přinesou, tak je to samozřejmě jiná věc. Takže bylo to zemědělství, které zásadním způsobem přeorganizovalo společnost. Tímto měřítkem zásadního přeorganizování společnosti bychom měli posuzovat i ty ostatní technologie a podívat se na to, jestli jejich dopad je taky tak velký. Domestikace zvířat, bez pochyby, kolo, snad možná. Tam zase je spíš ten synergický efekt domestikace zvířat spolu s kolem. To je zajímavá věc, protože máte vůz a motor. Rázem. Laicizace vzdělání pomocí knihtisku, to je velice převratná záležitost. Parní stroj, díky tomu vznikla veliká města a městský způsob života, přinášející zase nové impulzy do duchovního života, do přemýšlení, do vynalézání. Železnice změnila metriku světa. Najednou nebylo blízko to, co je blízko, že se tam dá dojít, ale blízko bylo to, co leží u železnice. To, co neleží u železnice, byť je to zeměpisně blíže, to bylo najednou vzdálenější. Souvisí s tím například úpadek města Polná u Jihlavy. To bylo dosti významné město, pěkné, velké, a místní radní se rozhodli, že železnice by je tam zrušila, tak se zasadili o přeložení tratě, která tam tudy měla vést, a Polná se stála stranou železnice, a kdo chvíli stál, studil podál do dnes. Telegraf, elektřina, domácí spotřebiče. Domácí spotřebiče stojí za speciální zmínku, tam se uplatnil efekt nečekaný, který stojí za zapamatování v souvislosti s digitálními technologiemi. Domácí spotřebiče, lednička, žehlička, pračka, všechno vynálezy, které by měly úžasně uspořit lidskou námahu a dát lidem, tedy tehdy v neemancipované společnosti, hlavně ženám, dostatek volného času, který se dá strávit příjemnějším způsobem než fyzicky namáhavou péčí o domácnost.
Nestalo se tak z toho důvodu, že se vznikem nových technologií, například elektrické žehličky, prudce vzrostly nároky na to, co se tou žehličkou vykonává. Bývaly časy, že člověk měl jedny, dvoje šaty a normou bylo chodit mírně rozdrbaný a uválený, protože kdopak by se s tím pořád prál a žehlil. Na to prostě nebyly možnosti a nebyla energie. A když najednou ty technologie byly, tak začalo být společensky nepřijatelné mít jenom jedny uválený šaty a chodit nevyžehlený, co pak by si o mě kdo pomyslel, že se o to rodinu ani nepostarám. My muži v domácnosti to známe. Takže tady technologie neušetřily práci, ale posunuly spíš nároky naopak k vyšší výkonnosti lidí. Prosím. A nechybí tam třeba technologie záznamu zvuku a obrazu? Ty taky se docela podíleli na změně společnosti. Jo, vy to natáčíte, jasně, tak vás to logicky napadlo. Asi chybí a asi tam chybí spousta dalších věcí. Vezměme si automobil, to je taky věc, která velice zásadním způsobem proměnila životní styl, zamávala se světem. Ten seznam by mohl být dlouhý a je vždycky relativní. Berte to všechno jako námět na přemýšlení. Tak jak jsem varoval slovního se Bohra na začátku, všechno to jsou otázky, nikoli odpovědi. IT průmysl, tak jak ho známe, dokázal řadu zajímavých věcí. Dokázal se velmi dobře postarat o rutinní zpracování velkých objemů dat. To není triviální záležitost, protože kdybychom neměli počítače, které ty data přechroustají a zpracují, museli bychom zaměstnávat ještě mnohem početnější armády úředníků, než děláme tak jako tak. Ti by nedělali nic jiného, než opisovali čísla do archu. Teďka jsem se zrazil, protože oni to stejně dělají. Ale tak dobře, tohle z toho musím nějak vysouvat. V každém případě vznik osobního počítače a vznik internetu patří k velkým úspěchům a zásadním vlivům počítačového průmyslu. Zajímavější ovšem druhý seznam, co počítačový průmysl nedokázal. Především nedokázal fungovat tak dobře, jak to neustále slibuje. O výpočetních technologiích neustále slyšíme více slibů, než kolik těch slibů je realizováno. Jak říkával jeden můj spolužák, to málo kdo dokáže splnit to, co já slíbím. Tohle si myslím, že platí o počítačovém průmyslu jako celku, vytváří naprosto nerealistická očekávání. Vytváří je pochopitelně hlavně z obchodních důvodů, protože je štván dopředu neustálou inovační vlnou a kdyby se zastavil, tak přestane ekonomicky fungovat. Počítačové firmy fungují jenom díky tomu, že nám dokážou natlouct do hlavy, že každé 2 roky máme všechno vyhodit a koupit si něco lepšího. A když na to nemáme, tak si na to máme půjčit. Chci říct, že to, co počítačový průmysl dokázal, to slouží především jemu samému. To, co nedokázal, to je převážně to, co by mělo sloužit uživatelům, tedy nám. Takže z hlediska jeho samotného účelu a z hlediska toho, že jde o výměnný obchod, my si něco kupujeme, tak jsme zatím dopadli spíš hůř než líp. Na druhou stranu to, co rozhodně dokázal, aniž by to měl v úmyslu, to je vedlejší efekt, collateral damage v podstatě. To je právě ta proměna života, životního stylu a fungování společnosti. To, na čem se to dá nejlépe ukázat, to jsou mobilní technologie. Mimochodem, a to je odbočka, a zase inspirovala jste mě k tomu, podívejte se, no na tom plátně to není tak dobře vidět, ale podívejte se, jak jsou ty telefony hezký, jo, vidíte to, jak jsou hezoučký, jak se lesknou, jen je, no vážně, no, jen je uchopit do ruky, neláká vás to. Zapatlá, a
To je trošku perverzní přání, ale to k tomu, co chci říct, taky patří. Když jsme dělávali počítačový časopis před mnoha lety za pilného přispívání pana děkana, tak byl orientován hodně na články o nových produktech, na recenze nových produktů. Protože to bylo nové, zajímavé, neotřelé, byl hlad po těchto informacích, lidi se chtěli o tom číst a koukat se na tyhle ty obrázky, co ten telefon dokáže, jaký má tlačítka, co se všechno stane, když se tlačítka zmáčknou. Dokonce se tam podrobně popisovalo, to bylo oblíbené mezi čtenáři, jak to probíhá, když se vybaluje z krabice. Jo, dostanete zavřenou krabici a teďka ten proces vybalování, otevřu to takhle a vykoukne na mě to a to, vyndám to, sestavím, zastrčím dovnitř baterii a tak dále. Dneska už to je dotažené do dokonalosti, že na specializovaných webových serverech, věnovaných hlavně právě mobilním telefonům, protože ty se stali tím hlavním fetišem, je to rozbalování podrobně dokumentováno fotograficky po fázích. Jo, zavřená krabice, malinko otevřená, jedna chlopeň odchlípá. My jsme tomu tehdy říkali technoporno. A on to v zásadě není vtip. Zase, když by se to rozebralo psychologicky, a popravdě řečeno nechtěl bych poslouchat psychologa, který se do tohohle toho s jistou dávkou zlomyslnosti pustí, protože z toho by vyplynuly naprosto šílený závěry a myslím si, že mnoho z těch lidí od počítačů by skončilo někde na uzavřené péči ve sirací kazajce, aby nebyly potenciálně nebezpeční svému okolí. Myslím si, že skutečně v pojmech libida se dá ledaco z toho, co se odehrává kolem technologií, docela dobře vysvětlit. Jestli by to byla jenom metafora, nebo jestli by to skutečně hluboko zasahovalo do toho, jak to podvědomí funguje, to nevím a myslím, že to ani vědět nechci. Já se na ty telefony občas dívám taky rád. Stejně byste to poznali, kdybych to nepřiznal. Ale na tom obrázku jsem chtěl nejenom ukázat, jak se lesknou. Chtěl jsem ukázat, že tohleto jsou dnešní mobilní telefony. Telefon normálně bývalo něco, co má takhle sluchátko a tu klávesnici a mluví se do toho a posílají se z toho SMSky. Tohleto už je někde docela jinde. Tyhle ty telefony, takzvané telefony, to jsou počítače, samozřejmě, a vyznačují se tím, že jsou permanentně připojené k síti. Jsou to počítače, které jsou neustále online, neustále k dispozici. Tohle je dobrý si uvědomit, když zvažujeme, jak mobilní technologie fungují ve vztahu ke společnosti. Díky mobilním telefonům vznikl stav trvalé dosažitelnosti, nebo požadavku aspoň, na trvalou dosažitelnost. Prosím tě, proč máš vypnutý mobil? Já se ti nemůžu dovolat. No, mám ho vybitej. Nemáš ho co mít vybitej, na to si má každý dávat pozor. To je nezodpovědnost mít vybitej mobil. Tohle si nevymýšlím, to reprodukuju svůj vlastní včerejší rozhovor se dcerou. No je to hloupý, člověk si na to prostě zvykl, že tímhle způsobem má ty lidi pod palcem, doslova, nebo pod ukazováčkem. A nerad se smířuje s tím, když to nefunguje. Co pokládám za velice důležitou věc, to je taková věc, jako jsou ty největší nápisy na mapách. Je to tak křiklavé, že to přehlédnete, protože hledáte něco menšího. Tak ta nejdůležitější věc, podle mě, která souvisí s mobilními technologiemi, je to, že jsme dobrovolně a rádi naprosto zlikvidovali jakýkoliv rozdíl mezi pracovním a soukromým časem, mezi prací a zábavou, a to v obou směrech. To znamená, neustále obě tyhle ty činnosti, oba tyhle ty světy, oba tyhle prostory promícháváme dohromady. V práci nebo ve škole si běžně vyřizujeme soukromé věci pomocí technologií, my vládneme, a naopak po večerech a nocích
zase vyřizujeme věci pracovní, když se to zrovna hodí. Rozdíl zanikl, zbyla nerozdělitelná směs. Není pravděpodobné, že se tohle někdy ještě v budoucnu změní v naší technologické společnosti, pakliže technologickou zůstane, ale to je zase úplně jiná pohádka, taky zajímavá, ale úplně jiná. Na to fakt nemáme čas dneska. To někdy jindy třeba. Někde. U vína tohle bych nerad probíral na sucho, zámeník technologické společnosti, tam to chce trošku rozlet, aby se do toho člověk pustil. Takže likvidace předělů mezi soukromým a veřejným, mezi pracovním a odpočinkovým, to je bezprostřední důsledek existence mobilního telefonu, přátelé. Všimněte si toho, že jsme na mobily citliví, neradě je odkládáme, hodně lidí je nesvých, mnozí lidé jsou nesví, nemají-li svůj telefon u sebe. Jo? Když jdete spát, kde máte telefon? Někde poblíž. Jo, já taky. Používáte ho jako budík, že jo? Když si ho někde zapomenete a jste celý den bez telefonu, znervozně vás to? Ne. Nelžete. Koho ne? Naopak je to uklidňující. Tohle bych se potřeboval naučit. Je to bryze osobní věc, mobil se nepůjčuje, pak když se půjčuje, může to mít fatální následky. Je dokumentovaná spousta případů, kde zapůjčení mobilu vedlo k rozvratu rodinných vztahů a k mnoha jiným nepříjemným událostem. Když se vrátím do serióznější polohy, každý mobil může vlastně díky tomu, že obsahuje jednoznačnou identifikaci čipu, fungovat jako průkaz totožnosti, což de facto i funguje, protože kdo používá elektronické bankovnictví, ten používá svůj mobilní telefon právě tímhle způsobem. Prokazuje jeho vlastnictvím svou totožnost. Čili máme u sebe předmět, který může s vysokou mírou spolehlivosti naši totožnost prokázat. Tohle skutečnost se zatím technologicky a obchodně nevyužívá zdaleka tak moc, jak by mohla, ale bez pochyby to přijde. A bez pochyby budeme ve svých každodenních aktivitách s touto technologií propojeni a svázáni ještě více, než je tomu dosud. Což může vést k tomu, že nakonec třeba ten čip už nebude v tom telefonu, ale budeme ho mít operovaný někde pod kůží, abychom ho určitě nestratili a nikdy se od něj neodloučili. Malinký příklad. Kenya. Ve východní Africe má penetraci mobilních telefonů 17%. U nás je ta penetrace pro informaci asi 130%. To znamená, na jednoho člověka připadá 1,3 ne mobilního telefonu, ale aktivované, používané SIM karty. V Kenii je to podstatně méně, což je asi to, co se dá očekávat. Mimochodem, my jsme v tomhle směru atypičtí. Česká republika je co do tohoto čísla čtvrtá na světě. No, my jsme jedna z nejpromobilovanějších zemí světa. Dá se to vysvětlovat různými způsoby, ale teď zůstaneme u Keni. V Kenii byla první země na světě, kde byla zavedena zcela inovativní služba na bázi mobilních telefonů, která nikde jinde nebyla a od té doby je jenom asi ve třech dalších zemích světa, a sice peněžní transfery pomocí mobilního telefonu. Funguje to tak, že zajdete na pobočku mobilního operátora, složíte tam peníze, oni vám ty peníze nahrají do telefonu a vy je můžete odeslat na telefonní číslo příjemce, který mu tam přijde kód a proti tomu kódu v telefonu od místního agenta společnosti dostane vyplacené peníze. V evropských poměrech to vypadá jako naprosto absurdní pitomost a taky by byla.
V Kenii je tomu jinak, protože tam je to alternativa k dosavadnímu způsobu posílání peněz z města na venkov, ve městě se vydělává, na venkově jsou příbuzní, který živíme. A ten dosavadní způsob posílání spočívá v tom, že vezmu pár bankovek, zalepím je do obálky a dám je řidiči autobusu, aby je dovezl mému bratranci. To s tím telefonem je spolehlivější a rychlejší. Takže je to služba, která tam má veliký úspěch. A je to ukázka, že v různých kulturách se dají mobilní technologie používat velice odlišným způsobem, že mohou mít taková použití, která nás tady prostě nenapadnou. Další zajímavá věc je to, co se může dít s mobilními technologiemi, když je propojíme s jinými věcmi. Existuje krásný termín Ubicomp. Znáte to? Ubicomp, co to znamená? Ubiquitous computing. Všudy přítomné počítače, všudy přítomné počítání. Míní se tím to, že se výpočetní kapacitou a kapacitou zpracování dat začínají běžně osazovat předměty denní potřeby kolem nás. Dnešní auto nižší cenové kategorie, dejme tomu nová Fabia ze Škodovky, v sobě má víc výpočetní kapacity, než mělo celý Apollo 11, který dopravilo americké kosmonauty na měsíc. Takže auta jsou jeden markantní příklad technologie, která je kompletně prolezlá čipy a softwarem. Dalším příkladem jsou dneska veškeré domácí spotřebiče, které jen volají potom pojď a připoj mě k internetu, chci tam být, abych mohl taky komunikovat. Lednička, pračka, všechny tyhle ty záležitosti. To, co velice dobře se dá osazovat kapacitou zpracování dat, jsou předměty v exteriéru, budovy, významné orientační body, mnoho jiných podobných věcí. Moderní budovy se dneska velmi často osazují množstvím digitálních senzorů. Ta krásná fráze embedded and forgotten, zabudováno a zapomenuto. Prostě tam jsou a nikdo si už s jejich existencí neláme hlavu, jsou nicméně připraveny k použití a mohou komunikovat s dalšími digitálními technologiemi. To přináší, v důsledcích to vlastně znamená, že postupně, pomalu, neodvratně vzniká něco jako internet věcí, internet reálného světa. Nejenom abstraktní datové útvary, datové stránky jsou nadány schopností komunikovat mezi sebou, komunikovat s námi, být vyvolávány jménem a adresou, ale začíná se to rozšiřovat na fyzické předměty kolem nás. Další důležitá technologie, která je dneska dobře známá a používaná, jsou RFID čipy, radiofrekvenční identifikace, což je digitální elektronická náhrada čárových kódů. Zabudovávají se stále běžněji do obalů zboží, do inventarizovaných předmětů v nemocnicích, v knihovnách. Jejich výhoda je v tom, že není potřeba příslušný údaj o identifikaci načítat ručně pomocí nějaké čtečky. Ty předměty, když se přiblíží ke čtecímu rámu, tak se přihlásí sami. Čili jednou z možných aplikací je například vyhodit všechny pokladní ze supermarketu, chudinky, a nechat zákazníka, ať si naloží plný košík a projede čtecím rámem. A je úplně jedno, jestli to má v košíku, nebo po kapsách, nebo kdekoliv. Marno zkoušet, protože ten čtecí rám mu to všechno načte a při dostatečně kvalitním propojení procesů rovnou strhne příslušnou částku z bankovního účtu. To je spíš ilustrace toho, jak ta technologie může fungovat. O tohle nemá nikdo až tak velký zájem, což
je z nejrůznějších marketingových důvodů. Kde o to ale zájem je, to jsou právě ty inventarizační technologie, kde RFID může dobře zabránit krádežím. V nemocnici se to používá k identifikaci pohybu pacientů, dostane čipový náramek na ruku a ví se o něm, kde je, a je možné ho sledovat na obrazovce, kde se pohybuje. Důležité je, že pomocí čidel a senzorů ve stavěných předmětech můžeme dneska měřit strašnou spoustu věcí. Velice levně a jednoduše se dá měřit geografická poloha díky systému GPS, což je velice důležité, víme, kde která věc je. Dá se měřit pohyb, zrychlení, poloha. Toho využívají právě moderní telefony, mobilní, které když otočíte o 90 stupňů, tak se tam obrátí displej ze stojato na ležato, díky tomu, že ten telefon si sám měří, v jaké poloze se zrovna nachází. To jsou zatím samé začátky těchto technologií a přinesou nám ještě velice nečekané důsledky. Zatím je to v té fázi, jako byla auta, když před nimi běhal ten pán s červeným praporkem. To mělo k dnešním předspaným dálnicím daleko a málo kdo i s velmi dobrou fantazí by v tom tehdy dokázal ty předspané dálnice vytušit. Ale cesta od toho červeného praporku k dálnicím byla přímočará a nezvratná. Mě hodně zajímá a hodně baví myšlenka neplánovaných využití, gerilových využití nových technologií. Kanadský spisovatel sci-fi William Gibson, autor Neuromancera třeba známého, má řadu skvělých výroků na téma budoucnosti informačních technologií. Tenhle ten se mi velice líbí, že lidé ulice, čili lidé dole, obyčejní lidé, si naleznou pro nové věci, pro nové technologie svá vlastní, absolutně neplánovaná použití, na které výrobci nikdy nepomýšleli. To je určitě pravda. A to budou ty nejzajímavější věci, které se s těmito technologiemi stanou. Pár ukázek. Rozšířená realita. To je věc, na který pracuje velice tvrdě Nokia. Funguje to zhruba tak, že si pomocí foťáků a displeje svého mobilního telefonu vytáhnete si ho na ulici, namíříte ho okolo sebe na okolí a na tom displeji uvidíte nejenom ten obrázek, ale automaticky se do něj doplní informace. Tohle je tato budova, jmenuje se tak a tak. Tohle je zastávka autobusu číslo 34, nejbližší spoj pojede za 12 minut. Tamhle je tvoje kamarádka Jana. Kamarádku Janu to umí poznat proto, že ona má taky telefon s příslušnou aktivovanou technologií a ty telefony si mezi sebou popovídají a prohodí si informace. Čili DAF je hustý, Janu vůbec není vidět, ale telefon ji pozná. Podívejte, tohle jsou věci, u kterých si každý sám za sebe musí a každý v daném rozpoložení a v dané chvíli musí udělat závěr, jestli je to dobře nebo špatně. Na to, jestli je to dobře nebo špatně, žádná jednoznačná odpověď neexistuje, nemůže existovat. Technologie samy o sobě, nevím, jestli by se mnou všichni souhlasili, ale já tomu pevně věřím, technologie samy o sobě nejsou dobré ani špatné. Technologie jsou eticky neutrální. To, co je dobré nebo špatné, jsou způsoby jejich použití a lidi, kteří s nimi zacházejí. Tahle technologie může být velice dobrá nebo velice špatná podle toho, jakým způsobem se bude používat. A nemám na mysli žádné použití ve stylu Velký bratr. Mám na mysli věci, které povedou třeba k degeneraci našeho životního stylu. To je totiž daleko závažnější a daleko pravděpodobnější než nějaká diktatura využívající vysokých technologií. Tohle je zajímavé. To je to, co jsem říkal, internet reálných věcí.
zapojování předmětů okolo nás do sítě a možnost se na ně odkazovat a vyvolávat je. Jakým způsobem hodíte link na Willu Tugendhat? Buď dvěma způsoby v zásadě to je. Buď to jí umí přístroj, který se na ní dívá, čili zase ten mobil, opticky rozpoznat. Takže na základě toho, jak ta věc vypadá, tak pozná, co to je, což se může stát. A nebo, což je daleko technicky jednodušší a plně schopné už dnes, my na tu vilu, tamhle je tam spousta zbytečného bílého prostoru, nevyužitého, tak na ní namalujeme pěkný čárový kód. Používají se k tomu dvourozměrné čárové, nebo to už nejsou čárové, dvourozměrné optické kódy. Princip je úplně stejný jako čárový kód. To znamená, zakóduje se text anebo čísla do nějakého obrazce. Tady jsem vlastnoručně zakódoval právě tu webovou adresu willatugendhat.cz a vylezl z toho tenhle ten čtvereček. Kdybyste to uměli číst? Mohu potvrdit, funguje. Funguje, jo, máte tam čtečku. Výborně. Neudělal jsem chybu při kódování. Jo. No, tak jak je vidět, žádná sci-fi to není. Tímhle způsobem to funguje, akorát zatím se to příliš nevyskytuje kolem nás. A je tomu hlavně proto, že zatím nejsou tam prachy. Chtěl jsem říct, nejsou proto vyvinuty příslušné obchodní modely, ale to je ta řeč z vysoké školy ekonomické. Zatím nikdo neví, kde jsou v tom prachy, to je to samý a je to střízlivější, prosím. Můžu se jenom zeptat, jste říkal, že jste tam někde prostě dáno ten dům, jak to musí být velký, jako je nějaký jako... No... To já nevím, ale asi by to záleželo na vzdálenosti, z jaký se na to díváte. To znamená... Jenom to, že byste něco takového jako dal na Willu Tugendhat, jako... No jasně, no tak já jsem si schválně vybral hodně brutální příklad, abych vás trochu vybrucoval. Ale ono by to mohlo být v malém provedení 2x2 cm na cedulce před vchodem. Akorát, že k tomu musíte potom dojít a podívat se na to zblízka. Ale na tu cedulku, když je na ní něco napsáno, tak musíte dojít a podívat se na ní zblízka a přečíst si tam údaj. Rozdíl oproti tomu, když tam jsou písmenka, který si přečtete vy, a když je tam kód, který si přečte počítač, je v tom, že ten kód je zapojitelný do dalšího programu, může spustit nějakou akci. To znamená, že tam nemusí být jenom webová adresa, ale kus programového kódu, který něco udělá. Třeba vám začne přehrávat zvukovýho průvodce danou lokalitou, a nebo vám řekne koukej odsud mazat, nebo ostraha začne střílet, nebo něco na ten způsob. Zase tady je možný si představit spoustu těch gerilových využití z ulice. Já si myslím, že tyhle ty kódy, to jsou grafity příštích let. Že tímhle způsobem budou mezi sebou komunikovat lidi žijící neformálním životním stylem, abych to řekl co nejjednodušeji, a že tohle to je kód zítřejší ulice. Tak, popojedeme. Bezpečnost. Příchod digitálních technologií úplně mění situaci v tom, čemu říkáme bezpečnost. Bezpečnost ve fyzickém světě je záležitost, která je nám díky vlastním životním zkušenostem a díky zkušenostem generací před námi dosti dobře známá. Víme, že z výšky se dá spadnout, víme, že procházka o půlnoci čtvrtí nevalné pověsti může vést k úrazu. Víme, že dveře se zamykají a tak dále a tak dále. Vždycky existují nějaké analogie těchto rozumných vzorců chování v digitálním světě. Potíž je v tom, že ten digitální svět je nový, že se vyvíjí ďábelskou rychlostí a že tyhle ty vzorce chování nemáme naučené, navyklé, často je vůbec neznáme. V digitálním světě se vyskytuje řada podrazů a problémů, tak jako v tom reálném se můžeme setkat s kapesním zlodějem, s vykradeným bytem, s rozbitým okénkem u auta,
s nožem v zádech a kde čím dalším, tak podobné nemilé situace nejrůznějšího druhu se vyskytují též ve světě digitálním. Posun je v tom, že donedávna šlo spíš o kanadské žrtíky a o aktivity jednotlivců, zatímco za poslední 4-5 let se ti, kdo působí v digitálním světě, problémy jednoznačně zorganizovali a dá se mluvit o počítačovém organizovaném zločinu. Prostě proto, že to je výnosná záležitost. Provozovat dneska kasino, vybírat výpalné, prodávat drogy a vést nevěstnice, to všechno jsou činnosti, které nemají až tak velikou výnosnost. Pardon, ty drogy, jo, to musím říct zpátky, ty samozřejmě výnosnost mají. Ale to ostatní, to už není bůhví jak dobrý biznis a často tam už ty legální aktivity s těmi nelegálními splývají natolik, že pro pořádného zločince to není zajímavé. Za to digitální svět je jiný kafe, protože tam je příležitostí mnoho a potenciální zisky obrovské. Existuje například velice rozsáhlý celosvětový obchod s čísly kreditních karet. Zajímavé je, že ta čísla se zpravidla nezískávají nějakým ďábelským digitálním trikem od poslechem z klávesnice zadávání při elektronickém obchodování, ale mnohem primitivnějším způsobem prohrabáváním odpadkových košů se strojenkami. To jsou lidi, kteří se na tohle specializují, dodávají ta čísla těm, kteří pak vědí, co s nimi, a existují internetové burzy, kde si můžete takový číslo kreditní karty koupit podle toho, jak je čerstvé nebo uleželé, tak se liší jeho cena. Je to docela fascinující záležitost dovědět se o tomhle něco víc. Je to nesmírně zajímavé, jak se ta zločinecká kultura v tom digitálním světě rozvíjí a jak to, co z něj vidíme viditelně, to, na co jsme zvyklí, že takhle vypadá internet, takhle vypadají elektronické komunikace, to je jenom ten povrch a pod tím povrchem se děje strašně moc naprosto neuvěřitelných věcí. Moc se mi líbí termín Cybercrime as a Service. To je parodie na software as a Service, čili dodávka kybernetického zločinu na klíč. Existují specializované týmy velice špičkových programátorů, které dovedou splnit zakázku, která se k ním dostane, ať jde v zásadě o cokoliv. Velmi často tyhle ty zakázky spočívají ve hospodářské špionáži, v získávání důvěrných dokumentů zevnitř firem a vládních institucí a podobně. Je to záležitost, která nabývá na intenzitě a zajímavé je na ní to, že pokud se provozuje v úvozovkách správně, tak prostě není vidět. To znamená, nevyvolává skandály, nevyvolává trestní stíhání, vlastně se o ní vůbec neví, jenom se dá spekulovat o tom, že možná, že jo, možná, že ne. Před rokem a půl se odehrál možná kybernetický konflikt mezi Ruskem a Estonskem. To je věc, která měla celkem značnou publicitu. Asi si na to vzpomínáte, aspoň trochu začalo to tím, že v Tallinnu odstranili sochu sovětského neznámého vojína, kterou tam nějak neměli rádi, nebo co, a v důsledku toho prý ruští hekři zaútočili na estonské instituce, banky, státní orgány a některé z nich po té digitální stránce vyřadili na nějakou dobu z činnosti. Původní na tom je, že Estonsko je členskou zemí NATO a že v chartě na to stojí psáno, že je-li jedna země napadena, ostatní mají přijít na pomoc. A estonská vláda tenhle požadavek v rámci NATO uplatnila.
Takže chvilku to vypadalo, že bude muset Severoatlantická aliance rozpoutat válku s Ruskem, než se k tomu konečně dostali nějací rozumní lidé a celou záležitost odpískali. Legrační na tom je, že je neprokazatelné, kdo vlastně ten útok způsobil, protože když je veden dostatečně promyšleně, čili ze sítě nějakých botnetů, ovládaných počítačů, tak je geograficky rozložen a nedá se poznat, kdo ho vlastně spustil. A též se dá jenom spekulovat o tom, jestli to byla aktivita ruské vlády, nebo ruské armády, nebo ruské rozvědky, nebo jestli to byla spontánní pomsta několika vlasteneckých chlapců, kteří byli rozhořčeni tím, jak ošklivě se k Rusům Estonci chovají. Což mimochodem opravdu dělají. Třetina obyvatel Estonska nemá státní občanství, protože to jsou Rusové, kteří ho ne a ne dostat nějak. Takže nic není tak jednoduchý, jak to vypadá na první pohled. Soukromí a svoboda. Soukromí to je veliké téma v digitálním světě. Tím, že jsou věci digitální, tak jsou v zásadě průhledné nebo potenciálně průhledné a naše soukromí je ohroženo. To je právě veliký rozdíl v technologickém posunu. Dokud máte k dispozici jenom analogové technologie, magnetofonový pásek, na který nahráváte odposlouchané hovory, tak kapacitně není možné stačit na to odposlouchávat toho příliš mnoho, protože pak ty pásky taky musí někdo poslouchat a vyhodnocovat. V extrémním případě bychom mohli dojít k tomu, že polovina národa bude odposlouchávána a druhá polovina bude v tomtéž reálném čase ty odposlechy vyhodnocovat. A fakt je, že byly země, které udělali hodně pro to, aby se k tomuhle ideálu přiblížili, ale s tou analogovou technikou se příliš daleko dostat nedá. V digitálním světě je to úplně jiné, protože to nemusíte poslouchat svýma ušima. Máte na to počítače, které dovedou vyhodnotit, co se tam kde říká, případně dovedou vyhodnotit i video, co se na něm kde děje, i když to je zatím horší, ale pracuje se na tom. A tím pádem nejsou žádná principiální kvantitativní omezení, co všechno se dá zhromažďovat a vyhodnocovat. Čili tady je velice podstatná změna. Dříve to nešlo kvůli tomu, že to nešlo, že to bylo technicky nemožné. Teď to nejde kvůli tomu, že to nechceme. Předtím v tom bránili fyzikální zákony, teď v tom brání psané zákony, právo. To je podstatně slabší ochrana, samozřejmě. Čili najednou máme k dispozici věci, které dřív k dispozici nebyly, a tak jsme o nich nemohli ani uvažovat, jestli je chceme nebo nechceme. Teď najednou tady před námi stojí otázka, kolik soukromí si chceme zachovat výměnou třeba za bezpečí. To je naprosto aktuální problém v celém západním světě. Západní svět, bohatý, líný a sytý, má vysokou touhu po bezpečí. To je komodita, která je žádaná a ceněná ze všeho nejvíc, protože tím ostatním jsme docela dobře saturováni. Bezpečím saturováni nejsme, pořád se cítíme nejistí a chtěli bychom mít naprosté a absolutní záruky, nedosažitelné samozřejmě, že se nám povede dobře a že se nám nic nestane. Jestliže nám je někdo slíbí, vláda, tak na to budeme asi docela dobře slyšet, což je to, co se děje. A jestliže nám vláda řekne, že nám více bezpečí zlepší výměnou za část našich dosavadních občanských svobod, tak o tom přinejmenším budeme uvažovat. Řekl jsem, že je nám na ochranu soukromí a na postavení meze, co se ještě smí a co se už nesmí, k dispozici jenom legislativa, jenom právo. Není to přesně pravda, jsou tady i jiné možnosti, nicméně jsou méně významné a méně spolehlivé. Kromě právní ochrany může existovat technologická ochrana, vestaví se do produktů a do digitálních služeb nějaká umělá omezení, která vytvoří hranice. Může se nechat na
uživatelích a na voličích, k čemu se přikloní a s čím budou souhlasit a s čím ne. Tady ovšem funguje na jedné straně marketing a na druhé straně politický marketing, takže to je to, o čem jsem mluvil předtím. No a poslední možností, nejpravděpodobnější, je adaptace. Arménské přísloví. Táto, a jak dlouho ještě budeme trpět takovou bídu, ptá se chlapeček. 40 dní. A co potom? Zvykneme si. Otázky kolem soukromí dále komplikuje to, že všichni v dnešní době po sobě chtě nechtě zanecháváme takzvanou digitální stopu. Digitální stopa to je záznam trvalý, přetrvávající o našich aktivitách, které se někde v tom digitálním světě odehrály. Důležitý je uvědomovat si, že co se tam jednou odstne, to zpravidla už nikdy nezmizí. To se liší od naší stopy v reálném světě, která mizí, zapomene se, vymaže se z těsního rejstříku. Tady se nevymazává nic. Vždycky se najdou nějaký archivy, nějaký keše, nějaký cokoliv, kde jsou ty údaje zachovány a odkud se dají v případě potřeby vytáhnout. Je velkou digitální stopu po sobě zanecháváme dneska sami, dobrovolně a aktivně. To může být i dobře, protože tím si můžeme ten svůj obraz ovlivňovat a vylepšovat. A nebo to může být velmi špatně, protože až za 10 let se vygoogluje popis bouřlivého večírku, co se na něm všechno dělalo a k čemu tam byly ty policejní želízka. A bude to v okamžiku, kdy se bude dotyčný ucházet o zaměstnání u prestižní firmy, tak možná s tím bude mít trošku potíž. Možná taky ne, možná tou dobou ty prestižní firmy už budou natolik inteligentní, že budou vědět, že právě tohle to jsou lidi, kteří mohou být největším přínosem jako jejich zaměstnanci, zatímco ti, na kterých se nic zajímavého nenajde, to jsou prostě neškodní kývalové, ale obávám se, že to tak nebude, že potřeba neškodných kývalů bude vždycky poměrně vysoká a že tohle budou právě věci, které se v té digitální stopě budou vyhledávat. Jsou tady ale horší záležitosti, protože po sobě zanecháváme stopu bezděčně. Například tím, co hledáme Google. Google všechno archivuje a schovává. Po dobu řady měsíců má o každém z nás archivováno, jaký dotazy jsme zadávali. Google, stejně jako každá jiná společnost, je povinen orgánům činným v trestním řízení v té či oné zemi pod soudním příkazem tyto informace vydat. Má to všelijaká omezení, musí být ten požadavek dostatečně specifický, není možné požádat, dejte mi záznamy všech uživatelů v České republice, já si to najdu, co potřebuju, to nejde, ale v zásadě, když bude ten požadavek dostatečně vážný, tak se to vždycky vyzradí. Další věc je, že nikdy se nemůžete spolehnout na to, že k tomu vyzrazení nedojde nějakým omylem, selháním lidského faktoru a podobně. Prostě tyhle záznamy existují. Potom je obraz, který skrýváme, když vystupujeme pod nějakou anonymní identitou, což je taky běžná záležitost. A potom je ten obraz, který, nebo ty údaje, které jsou výslovně a explicitně chráněny, typický příklad jsou lékařské záznamy nebo bankovní záznamy. Nicméně všechno, když je to jednou někde v digitální podobě, tak principiálně se to dá najít a zneužít. Rozdíl je jenom v míře úsilí, která by k tomu byla potřeba. Tohle si přečtěte zatímco se napiju vody, k tomu nemám co dodat. Na celém tom slajdu je hlavní to slovo postupně.
autorské právo. Autorské právo to je dneska v digitálním světě taky veliké téma a zrovna tak aktuální v posledních týdnech jako ta prasečí chřipka. Díky procesu Spire Bay, který určitě zavadil o vaši pozornost, protože je to záležitost zajímavá. Stojí za připomenutí, ale to vy určitě víte líp než já, protože to vlastně je vaše specializace, že autorské právo nevzniklo historicky s tím účelem, aby vydavatelé vydělali co nejvíce peněz, ale se záměrem právě opačným, aby široké veřejnosti byly zpřístupněny výsledky činnosti autorů, aniž by na tom ti autoři prodělali kalhoty. Čili smyslem copyrightu od jeho samotného počátku bylo zpřístupňovat, nikoli znepřístupňovat. Postupem času se to posunulo ovšem do trošku jiné polohy. Krásný příklad je Mickey Mouse Act ve Spojených státech. Říká se mu tak, protože byl přijat v zásadě pod tlakem společnosti Walt Disney, aby ochrana lhůta na některé jejich klíčové věci, jako je právě postavička Myšáka Mickeyho, ještě nevypršela, aby byla natažena, aby nadále Mickey mohl vydělávat peníze. Ten graf, co tam je, jsem nepopsal záměrně. Já nevím, jestli záměrně, možná se mi tam nevešlo. Co to je? Co se to po těch rocích takhle mění? A souvisí to nějakým způsobem s copyrightem? Tak si typněte. Prosím? Piráctví? Mohlo by být, ale není. Další nápad. Počet zaregistrovaných autorských práv. No, taky by to mohlo být, ale taky není. Taky by se to možná mohlo vyvíjet podle nějaké takovéhle křivky. Dobře, je to, prosím, ne, je to průměrná kapacita disku v terabajtech. To je věc, která má na problematiku copyrightu naprosto zásadní vliv, protože pokud se budou ty kapacity paměťové vyvíjet skutečně tímhle způsobem a z čistě technologických důvodů tomu vůbec nic nebrání, tak se někdy kolem roku 2015-2020 dostaneme k takzvanému tisíciletému jukeboxu. To znamená, že na takovéhle krabičce, kterou si koupíte někde, pravděpodobně tou dobou pořád ještě spíš na čínském tržišti než v legálním obchodě, bude napsáno veškerá hudba vytvořená a nahraná na světě od počátku nahrávací techniky do včerejšího dne. To není problém. Jakmile tohleto, jakmile bude to stát $49.99, jakmile tohleto bude jednou možné, tak opravdu dosavadní pojetí copyrightu je naprosto v háji. Ono je právě tam, v zásadě už teď, protože tu záplavu, kterou působí internetové technologie, nemohou žádné právní procesy a žádné jiné způsoby vymáhání práv jejich majitelů zastavit. Existuje jednoduchá ekonomická úvaha, která říká, že ten, kdo prosazuje nějaké právo, má z toho prosazování příjem za A a za B má s tím prosazováním spojeny náklady. Něco to stojí, to právo prosadit. Jakmile ty náklady jsou větší než ten přínos, ztrácí smysl se o to právo ucházet. Není to už k ničemu.
světový zábavní průmysl zatím ještě není zdaleka v tom bodě, kdyby ty náklady převýšily přínos. Ale rozhodně se k němu posouvá a rozhodně ho v nějaké dohledné době dosáhne. Čili je naprosto na místě otázka, co bude s copyrightem dál, jaké modely přijmeme, jak ho zmodifikujeme, aby to byl zase, aby to byla konstrukce přijatelná, užitečná všem, kdo jsou v procesu vytváření a užití autorského díla nějakým způsobem zainteresování. Těch možností je mnoho a výsledkem patrně bude jejich kombinace, čili to, čím bude copyright nahrazen, bude pestrá mozaika modelů, možností a postupů. A určitě bude dlouhé přechodné období, kdy se tohle všechno bude ustalovat. Odhaduju to přechodné období tak na délku života mé generace, zbývajícího tedy. A teprve potom nastane zase nějaká stabilizovaná doba v této oblasti. Těch možností je hodně, byla by to poměrně technická debata, takže spíš můžu zájemce odkázat na zdroje, kde se o tom dá dočíst více. Já osobně věřím tomu, že největší šanci mají takzvané alternativní obchodní modely. To znamená, že jistá část základních autorských děl bude k dispozici volně a legálně. A k tomu bude existovat nějaký prémiový obsah nebo dodatečné benefity, služby, za které se bude platit. Velká část příjemců toho autorského díla nebude platit nic, protože nebude o ten prémiový obsah stát. A ti, kdo si autorskou tvorbou vydělávají na chlebáce, budou muset uživit jenom z prodeje toho prémiového obsahu. Myslím, že na tom ale neprodělají, protože celý tenhle model povede k masivnímu vyřazení dnešních prostředníků. To znamená celého toho velikánského zábavního průmyslu. Ten se toho pochopitelně nevzdá dobrovolně, ale čistě ekonomicky za to bude muset. Poslední téma, který bych se rád dotkl, je prosazování autority státu a prosazování práva v prostředí internetu a digitálních technologií. Což úzce souvisí zase s tím copyrightem a s Pirate Bay a s, vlastně se všemi konflikty digitální technologie versus platné zákony. Před dávnými lety, v době počátků internetu, jak ho známe dnes, to znamená v první polovině 90. let, existoval velice silný názor, že internet mění všechno. Že je to soustava mimo tento svět, mimo tyto zákony, která ho předrátí, vytvoří krásný, svobodný kyberprostor, kde se budeme všichni pohybovat a budeme vyvázáni ze svých dosavadních vztahů a závazků. To byla velmi pěkná, velmi romantická představa, fakticky podložená tím, že se zdálo být zřejmé, jaká pak vymahatelnost národního práva na internetu. Internet je svou povahou mezinárodní, když mi něco zakážou dělat v Německu, přemístím svůj server do Kazachstánu a pojedu odtamtud a německý úřady na mě nemůžou. Tohle byla představa platná několik let a reálně fungující několik let, než se vlády a právníci vzpamatovali a řádně si to rozebrali. Což se projevilo velice markantně v kauze, ve velmi významné precedentní kauze Marek Knobl versus Yahoo. Marek Knobl je francouzský občan, který se zabývá intenzivně tím, že vyhledává prodej nacistických památek a snaží se ho potírat.
Na aukčních serverech Yahoo bývalo běžným zvykem, že se nacistické memorabilie, odznáčky, fotografie, části uniform a tak dále prodávaly pro tyhle ty věci, i když já si moc nedovedu představit proč, ale existuje slušný trh a jsou lidi, kteří jsou za to ochotní zaplatit velké peníze, takže je to zajímavý biznis. Pan Knobl se pokusil společnosti Yahoo v tom zabránit. Představte si tu situaci, jo? Tohle je Knobl. Nedostáhnu ty ruce, tak to je Yahoo. Opravdu trpaslík proti opru. Podal jako francouzský občan příslušnou žalobu k francouzskému soudu. Vypadalo to naprosto komicky, protože Yahoo, nadnárodní společnost se sídlem v Americe, se nebude řídit přece francouzskými zákony. Oni v duchu té filozofie Silicon Valley, internet je nový svět, všechno je jinak, argumentovali zhruba tím, že i kdyby tedy chtěli, tak se nemohou řídit francouzským právem, protože stejný nárok by zítra mohla vznést Austrálie, pozítří Japonsko a popozítří Papua Nová Guinea. A jak by pak věděli, kterým právním řádem se vlastně mají řídit, co všechno mají povoleno a co všechno mají zakázáno. Internet je nadnárodní prostor, takováto omezení v něm nemůžou fungovat. Tenhle pohled vypadal velice přesvědčivě. Nicméně ten soudní spor prohráli. Prohráli ho na základě toho, že se jednoznačně prokázalo, že na základě identifikace uživatele lze určit téměř bezchybně jeho geografickou polohu díky tomu, že víme, kde je jeho poskytovatel připojení. A že tudíž je možné vůči jednotlivým uživatelům selektivně uplatňovat legislativu té které země. Tohle byla zásadní změna, která vedla k tomu, že dneska není žádný velký problém prosazovat národní legislativu na internetu pro každou zemi zvlášť. Vždycky se totiž najde někdo v tom řetězci fungování internetu, kdo je viditelně někde fyzicky umístěn a podléhá místní legislativě a je napadnutelný. V případě Yahoo a sporu s Knoblem to byla francouzská pobočka Yahoo, která by mohla být přiskřípnuta, popotahována a mohly by se pod ní vyžadovat velké peníze. Společnost Yahoo uznala, že toho nestojí za to. Zpravidla tam vždycky je nějaký místní prostředník, na kterého je možné tímhle způsobem přitlačit. Když nikdo jiný, bývá to telekomunikační společnost, přes kterou je ten, který uživatel připojen. Tohle je markantní v Číně. Zase existovala taková krásná teorie, že internet je přirozenou podvratnou technologií vůči diktaturám, vůči totalitním režimům. Že je to věc, která nutně musí diktaturu zbořit, protože dává lidem svobodný přístup k informacím, dává lidem faktickou svobodu slova, aniž by museli mít přístup do televize nebo k novinám, mohou psát na web svoje názory a komunikovat tam navzájem, zhromažďovat se a tak dále. Hluboký omyl. Příklad Číny jasně ukazuje, že stát může mít plnou kontrolu nad veškerým internetovým provozem za jediného celkem jednoduchého předpokladu. Že má plnou kontrolu nad místními telekomunikacemi. V případě Číny je tohleto splněno. Je ale snadné to splnit i tam, kde stát není přímo vlastníkem telekomunikačních společností, jako je tomu v Číně. Protože prakticky všude na světě je to stát, který vydává licence k provozu telekomunikací. Ty licence mohou být podmíněny celkem čímkoliv, co se do té smlouvy napíše. A když je smlouva porušená, lze takovou licenci odejmout. Na tomhle principu funguje omezování přístupu k internetu například v muslimském světě, kde telekomunikace nebývají státní nebo ne většinově státní, ale jsou vázány
naprosto jasnými požadavky, co všechno mají uživatelům povolit a co jim povolit nemají. Čína je ale naprosto nejdokonalejší příklad. Čína je vlastně celostátní intranet, propojený s vnějším internetem jenom dobře kontrolovanými přechodovými můstky. A na těch přechodových můstcích se plně kontroluje provoz. Oni tam mají, co si čemu říkají Ministerstvo veřejné bezpečnosti, je-li to správný překlad, z čínštiny se překládají věci vždycky volně a vždycky nesnadno. To je problém třeba, pokud je mi známo, kdo tady umí čínsky, mandarínsky. Takže můžu klidně plácat dál, nikdo mě neopraví, to jsem já. Slyšel jsem, nemůžu to ručit, že tohle je problém s celým konceptem lidských práv, protože pro tenhle termín neexistuje v mandarínské čínštině výraz. A nejpodobnější překlad, který se dá použít, zní zhruba dodržování veřejného pořádku. Takže to je pak těžký se domluvit. Ministerstvo veřejné bezpečnosti stanoví dynamicky, vždycky podle situace nově, seznam toho, na co se na webu uživatelé koukat nesmějí a kam se nemají dostat. Tyhle adresy a tyhle specifikace se zadají do ovládání vlastně centrálního celostátního firewallu a přes ten příslušné informace dovnitř do Číny neprojdou. Je to technologicky velice důmyslně udělané, celý to projektovala a vyřešila americká firma Cisco Systems za nesmírně veliké peníze, byla to největší zakázka v její historii a povedlo se jí to, funguje to skvěle. Zajímavý je další způsob, kterým Číňani se odřezávají od světa, zajišťují si kontrolu nad tím, aby z toho světa se k ním dostalo jenom to, co sami chtějí. A to je postupná modifikace technických standardů tím, že oni si vlastně vytvářejí trošku jiný, technologicky trošku jiný internet, než je ten zbytek světa. Oni se na ten vnější dostanou, protože ty svoje standardy mají pod kontrolou. My ty jejich standardy pod kontrolou nemáme a je klidně možné, že budeme z jejich strany jednostranně regulováni i bez toho relativně komplikovaného způsobu s firewallem. Kromě toho je tady taky ta věc, že je tady jazyková bariéra. Takže na čínském internetu si toho mnoho nenajdete. Stejně tak si mnoho nenajdete na korejském internetu, arabském internetu, mnozí ani na ruském internetu dneska. Je to bariéra jazyka, bariéra písma, abecedy. A z toho taky vyplývá, že další sen otců zakladatelů internetu, že je to technologie, která povede k hlubokému sjednocení lidstva, vůbec neplatí. Naopak vytvářejí se izolované, oddělené ostrovy, které si žijí sami pro sebe a fungují sami pro sebe. Tak. No a tímhle bychom mohli podle mého soudu skončit, protože to snad může posloužit jako docela dobrá tečka. To, že internet funguje jako nástroj emancipace různých skupin bohatých a chudých, zvýhodněných a nezvýhodněných, to je na jednu stranu pravda, na druhou stranu je pravda i to, že funguje přesně opačně. Ty účinky se sčítají různým způsobem a přestože nikdo nepozná, že jste pes, tak ty tlapky na té klávesnici přece jenom asi neklepají tak přesně, jak by měli. Já skončím bez závěru, protože i to k té přednášce patří. Téma je nekonečné. Začal jsem na libovolném místě, končím na libovolném místě. Díky za pozornost.